Na cestě uzdravování je nutné opravdu regenerovat první čakru. Můžete k tomu použít své další čakry. Chodidlové čakry jsou hnědé a napojují se hluboko na zemi, na naši matku a zdroj. A z této země přijímáme uzdravující hnědou energii chodidlových čaker. Můžete použít druhou čakru, oranžovou, a říkat si, jaké vztahy a jaké činnosti potřebuji na uzdravení první čakry. Jde o to, že první čakra je bordo, rudá, druhá čakra je oranžová a druhá čakra jsou vztahy a činnosti. Abyste posílili první čakru, která kooperuje se všemi ostatními, používáme třeba teď druhou, jaké vztahy a jaké činnosti potřebují. A představíte si, že oranžová vlákna vstupují do místa první čakry, do pánevních kostí, pánevních orgánů, do kyčlí, do všech kostí a přináší regenerující energii. Následně budete mít pocity, co chcete dělat, nutkavé pocity něco dělat s někým nebo sami, prostě vaše vztahy se budou měnit a vaše činnosti také tak, aby uzdravili, dosytili, zregenerovali, nabili první čakru. Jaké vztahy a jaké činnosti potřebují pro uzdravení první čakry?